co jsme dělali. Proxy, no. Mega. Tak Dychča je právě na procházce se psem, já teďka mám chvilku na to, abych tady všechno přichystal, protože mám pro ní připravený takový trošku větší šok, za který podle mě dostanu pěkně přes držku, anebo se se mnou rozejde, no anebo v oboje, protože Dychča je největší odpůrce drog, který ho znám, no a já mám tady pro ní přichystanou takovou menší srandu. OK, takže svačina je připravená, teďka už jen budeme čekat, až Dychča přijde. Děláš si kurva z mě prdel. Co jako? Co? To nemusíš vážně, ne? No co ale? Ty si mě děláš debila. Jakýho debila? Děláš mě debila trova? Nikdo z tebe žádnýho debila nedělá. A tohle je co na tom stole? Tak ty se zbalíš, ať padneš, ty vole. Kam bych posral? Kam bych jako kurva, ty chceš fotr od rodiny do p***y? Není ti 18! Není p***oviny! Zbal se a vypadni, no, tohle to vůbec náladu. Tady se jaká bufetovat, ty vole. No to vyvíš. Že nedávám. Co jako, ale? Co jako? Ty tady zběžel z měště debila. Pamatuj se. Ježíš, prosím. Co chceš, že si těš rodinu, vole, nebo nějak nechci. Prosím, děti, on nic nejde, ne? On nic nejde, ty vole. No on nic nejde. Ale on nic nejde. To jde pohodně, mě teda jo. Mám říkat, že to dopadlo líp, než kdy mi dala přes držku, ty vole. Počkej, prosím tě, čičino. Cože? Prosím tě, čum. Čum, prosím tě. Hele, tobě vadí, že šňupu mlíko, ty vole. Jsi normální. Co? Hele, tady to je zrovna jako věc, kterou absolutně nemám ráda. To bylo mlíko, halo. To bylo mlíko. Víš, jak jsem byla nasraná, jak jsem měl pekle sotí. Já to chápu, že jsi byla nasraná, ale já jsem si málem šňupnul ty vole kojenický mlíko nějaký. Já myslím, že asi v pohodě. Jak kdybys to neznala, viď? Tak Mirun je u kámoše na Fifě. Já si kupuju takovýhle boříšky. Jo. V čokoládě, prostě to miluju. A většině mi na to Miruček chodí. Tak mi napadlo, já tady mám čokoládu na buchtu. A přemýšlela jsem, abych mi to aspoň nějakým způsobem jako oplatila, protože mi to furt chodí vyžírat. Napadlo mě, že to, že do toho obalení česne. Jako nevím, jestli se mi to povede nebo nepovede, ale tak uvidíme, no. Teď bych potřebovala ten česnek trošku zaplatit. Vůbec nevím, jestli se mi to jako povede, no. Jako asi dobrý. No není to zrovna nějaký mášteštik, ale myslím si, že dobrý. Cukina se už roztejká, jako vím, že bych to měla dělat asi na vodní lázni, ale jako budu do toho obalovat česnek, jako jo, nebudu se s tím tady prdět. Vůbec nevím, jestli jako nestihne přijet prostě dřív, než to tady stihne jako na tom zaschnout, no, takže uvidíme, no, popřípadě to nějak zašiju a dám mu to jiný den. Teď se tady obalíme česnek. Jako poznat by to nemusel, neříkám nic, no, ale těžko říct. Jo,
udělám tady druhý. Není to žádná kvalita, ale jako nevím, já si myslím, že to hrodit tak úplně nebude. Teď to musím nechat dát uschnout, dám to do mrazáku. A buď se vám ozvu dneska večer, až přitáhne, nebo druhý den. Uvidíme, jak to stuhne. No, tak tady to je už mrazáku. No a uvidíme, no. No tak to stihlo zmrznout. Nechápu, během hodiny. Není ještě doma. Takže mu pak dám asi čerstvý na stůl. Ale jakože u té televize zase vidět nebude, ale jako docela jsem vychytala tu barvu. No tak jsem zvědavá teda. Vyhrál jsem klasicky 3 kila. Ve šivce? No, prohrával jsem 5 kila. Ten pes si právě usral. No to je ale hnus, ale. To je hnus. Co bylo jako opatru? Měšos, ty můžeš tak... Chci buchtu ještě? Ne. Cože? Nemáš ještě hlad, musíš něco? Nemám hlad. Ani brambouky jsou dobrý, jak si mě. Já vím, jo. Fy! A to je hnus. Česneček, česneček, takovýhle. To je dobrý, ne? Výborný. Jsem viděl skoro všechny postavy, ty vole. Že tam je jeden, tak moc nepadl. Takže právě je někde kolem 11. hodiny večer. Tamhle bydlíme. Já jsem řekl Nikče, že dneska jedu na pokra. Většinou vždycky každou sobotu, co je dneska, tak jezdím na pokra. Já jsem dneska na pokra nejel. Jel jsem za kamošem, který bydlí tady hnedka vedle na vesnici. Udělám si z ní trošku prdel, protože kdo jí sleduje na Instagramu, tak ví moc dobře, že ona se bojí jakoby duchu nebo věří na tady ty věci a tak. Koukáme si už nechrápe, ty vole. My máme v obyváku takový světla, kde můžeme hejbat se světlem, že prostě můžeme stmívat a tak. Myslím si, že by se mohla trošku posrat. Tak uvidíme. Jak se tam všude rozsvící, ne? No. Co je? Nevím, ale ještě hrajem, takže tak hoďka půl záží, jak vypadnu, proč? Cože? Proč? To je nějaká porucha, vole, prostě v tom systému nebo něco? Ale... A jako co se stalo, prosím tě? Tak to je nějaká chyba, tak to je nějaká chyba prostě jo, jako. Jo, tak chyba je, určitě. Rune, tady zase za celou dobu stalo, když jsi byl hruba, blikala nám to někdy světla, ne, vždycky jsi měla sama, Rune. Kolik máš těch? No, ještě jako hraju a tady teďka nepojedu určitě, já, lásko, já určitě nepojedu domů, vole, kvůli tomu, že ti tam blikají nějaký světýlka, ty vole. No ale nepojedu domů kvůli tomu. No. No nepojedu domů kvůli tomu, že jako ti tam blikají světýlka. Chápeš? Víš moc dobře, že tady prostě něco nějaký poděl. Tak můžeš prosím tě přijet. Jseš posraná? Ty jseš posraná? Třeba blikat znova to světlo, já nevím, že jako tak si běž lehnout, ne? Běž si lehnout. Já si musíš, že si půjdu jít tu dole. Hele, já už musím hrát, sorry, promiň. Čau. Co děláš? Čus. Ty jsi posrala.
Pojď sem, Čičino, pojď sem. Využívat těch situací. Zbála. Čičino. Jsi posrala. Bu bu bu. Bu bu bu. Bu bu bu. Stávej. Už je hodně Perfect. 10 so dark you cannot see who I'm riding with. Diamond glisten all up in my watch, can't tell what time it is.